Vítejte v exotické zahradě v Přibicích. Úžasné místo pro nákup exotických rostlin, ale i focení vaší svatby. Těšit se můžete také na krásné jezírko s koi kapry a vodními prvky. Při procházce naší zahradou se přenesete do tropických oblastí, aniž byste museli urazit tisíce kilometrů. Najdete u nás palmy, olivovníky, cikasy a spoustu dalších exotických rostlin. Dominantou naší zahrady je více než 300letý olivovník. Nyní vcházíme do tasmánského pralesa se stromovými kapradinami rodu Dicksonia a v pozadí nakvétají královské strelície. Tento koutek mrazuzdorných jukrostrát obohacuje i volně vysazený, odolný a velmi plodný fíkovník pálava, ze kterého sklízíme dvě úrody ročně. Na své si přijdou i milovníci olivovníků, které při troše péče zvládají i naše zimy a jsou tolerantní i vůči začátečnickým chybám při pěstování. Zde vidíme exotické ovoce, jako například kaki, kiwi, granátové jablko, čínské datle, pistácie, avokádo, líči, mango nebo různé citrusy. V naší zahradě máme desítky druhů palem, například rodů Brahea, Butia, Chamaerops, Jubea, Phoenix, Arecastrum, Washingtonia, Sabal nebo Butiagrus. Mezi nejodolnější a také nejčastěji volně vysazovaný rod palem patří Trachycarpus, který bez poškození listů zvládá mrazy kolem -12 stupňů.
Spousta krásných rostlin vám však zůstala skryta, jako třeba přenádherné staleté olivovníky určené k volné výsadbě. Ty uvidíte až při osobní návštěvě. Tak brzy naschledanou, kousek jižně od Brna v exotické zahradě v Přibicích.